vás další webinář o potápění. Jedná se o pokračování webináře Pořizujeme si vlastní výstroj. A tentokrát se zaměříme na potapeckou automatiku, vyvažovací vestu a tlakovou lahev. Mrkněte na náš web a pokud se tak ještě neudělali, tak se zaregistrujte, ať vám můžeme poslat pozvánku na připojení k našemu webináři, který proběhne v úterý 5.5. od 19 hodin. Budeme se na vás těšit.